dalším díle Indiana se podíváme na akci Adbik 2012, na které jsme natáčeli s našimi fanoušky. Kromě akce vám ukážeme hry jako Dishonored, Datadisk Total War Shogun 2, Splice, Crater a samozřejmě spousty dalších novinek. Další díl Indiana na téma Adbik 2012 už ve středu v 15:30 na televizi Metropol.